Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Albion Online. Tato hra je free-to-play sandboxové MMORPG, které se pyšní tím, že je skutečně multiplatformní. To znamená, že můžete hrát na počítači, alebo také na tabletu a v případě, že máte silný telefon, tak také na telefonu. Což je opravdu super, protože můžete hrát doma, no a poté, když musíte jít do školy nebo čekat na nudné hodiny matematiky, si zkrátka vytáhnete tablet a budete hrát. Ne, že bych k tomu někoho nabádal, ale stát si to určitě může. O čem je tato hra? No v podstatě, aby jsme pochopili princip celé hry, se musíme podívat na mapu. Tato mapa je rozdělena do malinkatých čtvercových segmentů, které signalizují jednotlivé hratelné mapy a pokud se podíváme na jeden segment, které se právě teďka nacházím, což je Rippleden, vidím, že tady jsem já, je tady jakási cestička, no a poté jakýsi dungeon, který je pro 3 až 5 dobrodruhů. Pokud se podívám na mapu, která je v této lokaci, tak zjistím, že opravdu je tady jakási cestička, jsem tady i někde i já, no a poté je tady onen dungeon. A to je v podstatě alfou a omegou celé hry. Pokud jste sledovali pozorně, tak si všimli, že máme tady v podstatě dva typy jednotlivých lokací, nebo dva typy jednotlivých polí, abych byl přesný. Máme tady zelené políčka a máme tady červené políčka. Tyto políčka jsou od sebe odděleny zdí, protože sakra práce je to sakra práce nebezpečné. My totiž, pokud se pohybujeme na zelených políčkách, je všechno v pořádku a když klikneme přímo zde, tak se podíváme, hergot, tak se podíváme, že sbíráme suroviny od jedničky do čtyřky, což znamená, pokud budeme chtít dřevo, tak zde můžeme najít dřevo od té nejnižší třídy až po třídu číslo 4, což je fajn. Nicméně, pokud se přesuneme do úroveň dál, do červených lokací, tak zjistíme, že v těchto lokacích můžeme získávat dřevo až třídy 6, kameny až třídy 6, kůži až třídy 6 a tak dále. Pokud se chcete nějakým způsobem soustředit na farmení, tak je nutné, abyste pokročili do těchto červených lokací. Zde v těchto lokacích můžete zemřít. Pokud zemřete, znamená to absolutní smrt vaší postavy, nicméně zachováte si vaše skilly a hlavně zachováte si vaši vzhled postavy. Jakékoliv věci, které máte na sobě, ztratíte a může vám vzít ten, kdo je zabil. Což je strašně super mechanika. To nejzajímavější na těchto lokalitách je to, přímo tady tohle. Když se podíváme na tuto lokalitu, vidíme, že tady je něco, to jsou místa, které můžete mít, nicméně zde je jakási další červená zóna, která signalizuje, že toto místo zabrala gilda, která se jmenuje Nilfgaard. To znamená, je opravdu super, že tahle gilda má toto místečko, protože zde může stavět různé kraftovací zařízeníčko. Toto je v podstatě místo této gildy, které je jenom její. No a v podstatě, kdyby jich to chtěl někdo zabrat, tak musí zaútočit, anebo případně nějakým způsobem podplatit všechny možné a nemožné lidi a snažit se získat. Cílem této hry je kraftění, boj a kontrola nad surovinami. A tohle je v podstatě Albion Online. Jak říkám, tato hra je ve velmi rané alfa fázi, právě teďka probíhá jeden z alfa testů, proto tady vidíte různé lokace, které jsou nedokončené. No ale i tak je mapa poměrně úctyhodně velká a pokud se podíváme vpravo dolů, můžeme vidět, že tady to zdaleka nekončí, budou tady i další ostrovy. Další podivné ostrovy, které budou pravděpodobně soustředěny na, no oni tady ještě ani nejsou na mapě, nicméně jednoho dne se určitě dočkáme. Tohle hra Albion Online. Získávání surovin, hraní v perfektní grafice a umírání, co to jen půjde. Nicméně, pokud nechcete bojovat a nechcete zabírat nějaké lokality, čakra práce není problém. My se v rámci těchto pohledů podíváme na různé věci, které vaše postava může a nemůže dělat. To, co v podstatě tady všude kolem mě vidíte, jsou suroviny, které jdou sbírat. Co znamená, pokud já řeknu, co je tohle za hnusný strom, tak ho můžu přijít a pokácet. A je pryč. Jeho suroviny mám nyní v inventáři, no a jak můžete vidět právě teďka, mám 13 stromů. Pokud bych chtěl zabít tenhle strom, jakožto neuvěřitelný vrah, tak sakra práce můžu. Vše, co je ve hře, jakékoliv předměty, jsou vytvořeny hráčem. Což znamená, pokud já si budu chtít koupit nějaký hodně drsný meč, tak budu muset najít hráče, který je nějakým způsobem dobrý v dělání mečů. A najít si meč. Pokud budu chtít najít mágovu hůl, která umí sesílat ohnivé koule, musím najít dobrého člověka, který umí sakra práce vyrábět mágovy hole a který sakra práce bude umět udělat hůl, která dokáže seslat nějaký ohnivý nesmysl. To je v podstatě Albion Online. Tím pádem dneska se podíváme jakožto ten největší základ na to, co vlastně můžeme ve hře dělat. No a samozřejmě se musíme trošku oblézt, protože řekněme, že došlo k jakémusi, ne že nedorozumění, ani nějakémusi nepochopení, no zkrátka Stéra umřel. A pokud zemřete, je šance, že ztratíte všechny věci, což se mi tak trošku povedlo, nicméně něco málo mi zůstalo, mám tady svého věrného býka, který mě může nějakým způsobem nést do větších dálek a výšek. Samozřejmě moc rychlosti nemá, nicméně pokud já bych si dal závod s tímhle koněm, tak bych strašným způsobem prohrál. Nicméně jeho nosnost je mnohem větší. Protože ještě zpátky na mapu, když se podíváme, tak každá část mapy má nějakou místnost,
nebo nějaké místo, kde se zkrátka funguje. Tady si můžete vyrábět luky, knížky, následně meče a tak dále. A taky je tady aukce, což je to nejpodstatnější. Aukce distribuuje věci v tomto území. Což znamená, pokud já bych se přesunul, řekněme, z tohoto místa, že bych tady měl farmičku a pěstoval bych tady obilí, aby zkrátka jsem mohl uživit město, které moje gilda má, tak bych sem to obilí jednoho dne chtěl prodat, řekl, OK, mám dost a chci ho prodat na aukci, která je zde. Takže já bych musel vzít toho býka, nebo případně koně, pokud bych chtěl, ale pokud bych toho chtěl unést hodně, tak bych potřeboval býka, nasel bych na býka a jel bych skrz všechny tyto mapy až přímo sem. Aukcí je tady spousta, když se podíváme, a myslím, že kdybychom se hodně snažili, tak najdeme tady další aukce, následně tady další aukce, nicméně tyto aukce nejsou sdílené, toto jsou vždycky lokální, což znamená, pokud já to budu chtít prodat, je dost dobře možné, že mě po cestě někdo okrade, protože přesně něco takového bych dělal já. Já bych seděl v těchto lokalitách a čekal bych, až tam přijde nějaký týpek na bíkovi a potom ho zabil a podíval se, OK, sakra, tenhle týpek měl tolik jídla, že už v podstatě nebudeme muset nikdy nic pěstovat. A to je Albion Online neuvěřitelně zábavné a neuvěřitelně chytlavé. Takže v rámci tohoto pohledu se podíváme na základní představení, no a samozřejmě se podíváme také na to nejdůležitější, a to je Destiny Board. Ale na to se podíváme jen vážně letmo. Destiny Board je v podstatě váš přístup do světa. Začínáte zde. Jakože úplně největší nováček, hra vás v podstatě v rámci jednotlivých tutoriálů a návodů učí, co ve hře můžete a nemůžete dělat. Jako první úkol byl pozbírej 3 velké prkna. Druhý úkol byl pozbírej 3 velké kameny. A třetí úkol z těchto 3 velkých kamenů postav základní nůž na stahování z kůže. A tak dále. Propracovali jste se až do základu, no a v podstatě zde začíná vaše hra. Jak vidíte, je toho tady opravdu hodně. Co to znamená? No, asi si to umíte představit. Dělí se to do základních 4 odvětví, no v podstatě 4, když to takhle vezmu. Jedno je pěstování různých obilí, což znamená, my můžeme pěstovat obilí, můžeme pěstovat prasátka, koníčky, ty potom, já nevím, zabíjet na maso, nebo případně prodávat, aby se na nich dalo jezdit. Je to opravdu celkem široké. Následně tady máme možnost sbírání surovin, což znamená, pokud já bych si řekl, OK, já chci být ten nejlepší sběratel surovin na celém serveru, OK, můžu. Nicméně je nutné opravdu nad tím zapracovat. A zde nemáte žádné levely a tak dále. Zde zkrátka, když chcete být nejlepší dřevorubec, tak musíte sakra vzít sekiru a začít rubat dřevo. Jakmile získáte dostatečný počet dřeva, tak se postoupíte úroveň dál a můžete získávat nebo případně používat lepší nástroje. To samé platí pro boj. Pokud bych chtěl být bojovník, tak je nutné, aby jsem se naučil nejprve bojovat. Potom můžu bojovat s různou sekirou, palicí, kuší, štítem a tak dále. Je toho tady opravdu hodně. Následně bych mohl být lučišník a mohl se soustředit na střílení na dálku, anebo bych mohl být mák a soustředit se na ošetřování mých nepřátel, to spíše ne, ošetřování svých přátel a zabíjení nepřátel. To všechno je tady možné. No to je první část. Nikdo z vás, garantuju, se během prvních měsíců nedostane do těch finálních částí. To je absolutně nemožné. Je to schválně nastaveno tak, aby to bylo zkrátka neuvěřitelně těžké, aby člověk, který tohle dosáhl, tak to si řekl, OK, tak tohle, tak to je teda solidní cápek, to je teda frajer. Takhle to funguje. No a tou druhou částí, která je poměrně větší, to je crafting, což znamená, pokud budete chtít vyrábět jakékoliv věci, určitě můžete. Nejprve ale samozřejmě musíte natěžit věci, což znamená natěžit různé materiály, natěžit různý papír, látku, dřevo a tak dále. No a poté z toho teprve vyrábět různé hole, tyčky a tak dále. Takže pokud si všimnete, bude to trvat opravdu dlouho, než se z vás stane ten nejlepší výrobce magických holí na serveru. Nebo luku, nebo kuší, nebo čehokoliv jiného. A to je v podstatě hra Albion Online. Neuvěřitelně zábavná, neuvěřitelně kompetitivní a neuvěřitelně náročná, nicméně strašným způsobem odmění toho, kdo bude hrát. Pokud nechcete hrát nějakým způsobem takto náročně, sakra práce nemusíte. Můžete být bez gildy, můžete prodávat stejně jako já právě teďka věci na aukci, jako právě teďka jsem prodal malinkatý srp na jedné z aukcí a získal jsem si krásných 150 stříbra. Bohužel daň byla 3, což znamená, že vůdce té mapy nějakým způsobem nastavuje daně, nicméně to už je opravdu obsah pro ty nejdrsnější hráče, kteří mají celý server. Pod palcem, když to řeknu takhle. Tady se právě teďka nacházíme v jedné z nejzákladnějších, no v jedné základní lokaci, těch je tady poměrně víc, nicméně tady se to opravdu hráči hemží, nicméně, jak říkám, hra je pouze v alfa fázi vývoje, tím pádem se neděste, pokud si budete všímat, že hra se trošičku více seká, stále potřebuje trošičku dodělat. No a v rámci představení hry Albion Online se podíváme na ještě jednu věc, a tou je equip, neboli výbava, a jak si tuto výbavu vyrobit. Zde, když se podíváme na mapu, vidíme, že tady jsou různé věci, jako výrobce koní, výrobce luku, výrobce mečů, pergameny a tak dále. Nicméně
my bychom chtěli, když se podíváme na mě, nějakou zbroj. Protože ruku na srdce, zbroj není něco, co bych právě teďka měl. A když nemáte zbroj, tak to zrovna úplně ideální není. Takže se půjdeme podívat tady našemu milému pánu Kovářovi, co může nabídnout. Takže jakožto za zbraně mi může nabídnout meč třídy 1. Vždycky, když máte jakoukoliv věc ve hře, tak vidíte jeho třídu vlevo nahoře, co znamená meč třídy 1. Nicméně já mám meč třídy 2. Nepotřebuju. Bylo by fajn mít štít, takže na to se podíváme za malý moment, ale hlavně potřebujeme zbroj. A tahle zbroj vypadá sakra práce dobře. Aby jsem vyrobil tuto zbroj, potřebuju celkem 8 barů neboli cieliček mědi. A poté, jakmile budu mít 8 cieliček mědi, tak můžu krásným způsobem vyrobit tuto nesmyslnost. Zde vidíme ještě jednu podstatnou věc, a to je usage fee, neboli jakýsi poplatek za použití. Právě když se podíváme teďka, tak tohle je, dalo by se říci, budova, kterou postavil server. Nicméně celý svět je v podstatě otevřený a vy si můžete postavit něco takového kdekoliv. A pokud vám tam přijdou lidé, můžete nastavit, že usage fee, neboli tenhle poplatek za použití, bude sakra práce vysoký. A vy řeknete, OK, chci potom 50% celkové ceny, no na to bude muset zaplatit, nebo bude se jít jinam. A to je Albion Online a vypadá to neuvěřitelně dobře. Takže my potřebujeme cihličky mědi. Já jsem si to tady všechno připravil, takže teďka půjdeme zde. A my nejprve ty cihličky musíme vytvořit, protože já mám tady celkem 31 copper ore, neboli měděných šutříků, to je oficiální slovo. No a já teďka budu muset z nich vytvořit copper bary, neboli klasické cihličky mědi. Tyto cihličky mi umožní, že je budu moct použít v jakémkoliv kraftění, ať už budu dělat luky, no luky moc ne, ale ať budu dělat jakékoliv nástroje na těžení ještě větších surovin, anebo naopak právě na využívání zbraní. Tahle hra se dá v podstatě hrát tak, jak vy chcete, a to je něco, co se mi líbí. V následujících pohledech se podíváme také na váš osobní ostrov, který bude pravděpodobně, no to bude trošku obtížné najít, nicméně já myslím, že bude někde tady. A tady si právě podíváme na ostrov, který stojí 5000 a tam budeme moct pěstovat prasátka, obilí, koníčky, prodávat to dál, no to bude neuvěřitelná sranda. Takže teďka se podíváme přímo zde a vyrobíme si armor. Pokud si chceme vyrobit armor nebo jakoukoliv věc, kterou my budeme na sobě nosit, je nutné, aby jsme určili, co ta věc bude umět. Takže já si rozkliknu tady tuhle plátovou helmu a zjistím, že mi umožní zvýšit trvání stunů nepřátel. Nebo zvýšení magického útoku, nebo zvýšení dalšího útoku, nebo tak dále a tak dále. Tohle jsou většinou jakési pasivní věci a já myslím, že by bylo dobré, kdyby jsem měl zvýšený útok. To je přesně to. Takže si to vycraftíme. Jak asi vidíte, tady nejsou levely postav, tady není zaměření, že si vyberete, jo, já budu mák. Ne, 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 tady jsou věci, tady jsou itemy, tady je equip. Takže přímo teď jsem si měl někde vyrobit, ano, helmu a taky už ji mám na hlavě. Vypadám sice jako úplný pablb, nicméně, ta helma funguje. Když se podíváme na její kvalitu, je 100-100, to je úplně nejvzácnější, ta bílá količka znamená, že jsem právě teďka velmi, velmi nový, nebo respektive ta věc je úplně nová a nemůžu o ní přijít, což je super. Nicméně časem se budou ničit a vy je budete muset buď opravit, anebo úplně, úplně zahodit, že se vám rozbijou, což se mi stalo s mým equipem. Jedeme dál! Vyrobíme si zbroj. Podíváme se na zbroj. Na to zbroj může být tentokrát, bohužel má jenom jednu věc, a to je zvrácení, pokud se nepletu. Když se podíváme zde, je to, ano, vrátí 120% fyzického útoku na toho, kdo je vyslal, což je absolutně super. No a následně tady máme další pasivní schopnost, kterou já myslím, že to si můžeme dát třeba tohle, to je úplně jedno. Tady vidíme aktivní schopnost, to znamená, pokud chcete být má, který má těžkou plátovou zbroj, sakra práce můžete, nic vás nebrání. No a jakmile já se tohle sundám, tak se podíváme doprava nahoru a můžeme vidět, že můj meč má dvě schopnosti. Já ještě rozkliknu, aby to bylo vidět, spells, a můj meč má dvě schopnosti. Útok a ještě větší útok. Nicméně, když si nasadím další věc, jakožto tuhle čestku, přímo zde, tak zjistím, že mám něco nového. To je ten speciální skill, který já jsem si vybral. A takto si stavíte svou vlastní postavu. Když zemřu a mám zbroj z toho nejvzácnějšího materiálu, tak se úplně váhá, já můžu tu hru rovnou zavřít. V podstatě. Proto vy musíte zvážit, co je správné, jestli je riziko dobré, nebo jestli ten zisk se vám za to hodí. Tak jdeme dál, tady se u konce. Takže my potřebujeme ještě botičky. Botičky teoreticky nepotřebuji, jak to na tím možu, protože mám celkem dobré botičky. A když se podívám na tyto botičky, tak tyto botičky mi přidávají schopnost zrychleného pohybu, což je úplně super. Na 7 vteřin budu o 50% rychlejší, ale za to zbroj, respektive jakési brnění, které mi to poskytuje, bude, počkej, kde pak to máme, hit points, přidává mi to 130 životů a šanci na odolání, nebo respektive odolnost vůči jakýmkoliv omráčení 43. Tohle bude pravděpodobně obdobné, nicméně já se podívám na statistiky a je to trošičku slabší s tím, že tohle je třída 2 a tohle je třída 3, tohle jsou látkové boty. Takže já si tyhle vyrábět nebudu, namísto toho si vyrobím něco jiného a to je štít. Co budu potřebovat na štít? Počkej, já se potřebuji na resources, já vážně nevím, jestli je náhodou mám. Mám, výborně. Vyrobíme si štít číslo 2. A tenhle štít mi umožní co? Jaký bude mít skill? Zvednu svůj štít a zvýším svoji, ano, protekci vůči magii a fyzickým útokům. No to je fantazie, to je fantazie. Takže já jsem si tady krásným způsobem vyrobil poměrně dobrý equip, když se podívám, mám už dokonce štít a tak dále. Já nasednu na svého věrného oře.
Bohužel to není kůň, ale je to vážně spíš takový bík. No a my teďka se půjdeme podívat na to, co s těma věcma vlastně můžu dělat. Ono je to jako asi tušíte, co s tím budu moc dělat. Budu moc s tím normálně hrát. My se do PvP lokací v rámci prvních pohledů rozhodně dívat nebudeme, protože to je obsah spíše vážně na konec hry a na šílenou gildu. Nicméně, pokud bych našel nějakou lišku, jako právě tady, tak si můžu říct, hele liško. Zrovna je tvůj blbej den a já nejí začnu útočit. Začnu do ní mlátit, útokem 32, ona za mě 19, tady vidíme její životy, tady vidíme její životy. No a mě se právě nabíjí schopnosti, takže můžu použít kvéčko, který dám hroznou ránu, potom můžu použít dvoj TV. A nebo naopak můžu zmáčknout Rko a vracet jí ještě. Ano, můžu vidět, že jí vracím veškerý damage, který dá. Což znamená, ona mi dá za 14 a já jí vrátím 7. No a nebo dám Ečko a zvýším celkovou svou protekci, že ona mi dává za 12. Za celých trapných 12. No a jak vidíte, naše lištička už tady umřela, je úplně mrtvá jako žádná druhá. No a co já s ní teďka můžu dělat? Já můžu vzít její kůži, pozbírat ji, bohužel to je všechno, víc toho nedala. Mám tady 4 kůže, no a ty můžu prodat, anebo dát někomu jinému. Nebo sakra, si z toho vyrobím novou zbroj, nebo si z toho vyrobím bagl, ať unesu víc, nebo pláž, ať jsem úžasnější, a tak dále. Tohle hra Albion Online, myslím si, že je to opravdu zajímavé. V delší pohledu se podíváme na pořádné kraftění, sbírání suroviny a Destiny Board, což je tady tahle šílenost, trošičku více dopodrobna. V třetím pohledu se podíváme pravděpodobně na soubojový systém, no a ve čtvrtém se podíváme na váš vlastní domeček, jak můžete stavět, co můžete dělat a hlavně, jak to ovlivňuje celkovou. Já vám tady mnohokrát děkuji za pozornost, pokud se vám hra Albion Online líbí, tak vřele doporučuji, ať si hru zakoupíte, protože právě teďka sice bude free to play, nicméně právě teďka je v rámci uzavřeného alfa testu, do kterého se můžete dostat pouze pokud si zaplatíte jakýsi Founders Pack, neboli nějaký si podpůrný balíček, je zkrátka řeknete, ok, tahle hra se mi líbí, chci jí. No, takže pokud máte zájem o další pohledy z této hry, tak určitě dejte palec nahoru, protože čím více pošlu palců nahoru, tím je větší pravděpodobnost, že se brzy podíváme i na další pohled této fantastické hry. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.